Teď si ukážeme různé varianty kolimátorů a jak se na ně dá podívat. Začneme s Čínou. Máme tady čínský dual-sided optika a kolimátor v jednom. Sundat se asi dá jako všechno, ale nebudeme to zkoušet. Já obecně dual-sidey nějak moc nemusím. Zorný úhel kolimátoru je opravdu, můžete vidět, docela malý a chce to mít zbraň opravdu v ruce. Je to trošičku náročnější. Pro porovnání teď se koukneme na Umarex, jak si stojí jeho dual sight. Je zpracovaný trošičku příjemněji, mi osobně tato tečka proti tmavému, pardon, proti světlému docela vyhovuje, ale zase je to docela hodně málo. A teď přijdeme k tomuto argonovému kolimátoru z Číny, který je kopie od pana Zeisse. Jak můžete vidět, zorné úhly jsou opravdu trošičku jinde, hlavu můžete máchat, jak vám to vyhovuje. Co je však nevýhodou, tak tahle ta tečka je docela rozmazaná, rozplízlá. Já osobně, vy to nevidíte podle toho, co jsem viděl já, ale mi osobně se obraz docela tříští. Dá se s tím mířit, je to v pohodě, ale není to úplně optimální.